Mělov má po druhém kole 4 body. Čekal jsi takový vstup do soutěže? Tak takový vstup jsem určitě nečekal. Nějak tak jsem v to doufal, ale že bychom s favorizovanýma soupeřema měli 4 body, to určitě ne. Na Slavii jsme získali bod. V čem myslíš, že nás soupeř z Orlické kotliny převyšoval? Tak určitě nám dělal problém ve standardkách, kterých jsme ji hodně darovali. A ty nám dělají vlastně problémy ve všech zápasech, takže standardky. O víkendu jsme domácí premiéře dokázali porazit zkušený tým z Vysoké. Jak moc to utkání bylo náročné? Tak bylo celkem vedro, takže jsme špatně dechali. Soupeř měl výškovou převahu, což bylo nepříjemné hlavně při standardkách a při soubojích. Ale utkání jsme zvládli, já jsem za to rád. Svůj dobrý výkon si korunoval dokonce brankou. Popíšeš nám ji? No tak balon jsem si zpracoval na prsa, ale špatně, protože jsem chtěl nejdřív vystřelit, takže jsem musel nějak narychlo zaimprovizovat. No a obehrál jsem tam 3 hráče celkem se štěstím a pak jsem to náhodně zakončil levou nohou, taky se štěstím, takže to tam padlo a jsem za to rád. O víkendu zavítáme na horkou půdu Třepče. Jaké očekáváš utkání? Tak na utkání Třepče jsem se byl nedávno podívat. Vím, že hrajou takový defenzivní fotbal, takže očekávám spíš defenzivní fotbal a málo branek. Na jaře si krátce přerušil činnost klubu. Co tě vedlo k novému obnovení, že navlíkneš zase černiorský dres? Tak určitě parta, která tady je fakt superová a taky postup do kraje, což byla pro mě nová motivace. Tipneš si výsledek utkání ve Třepči? Byl bych rád samozřejmě, kdybychom vyhráli a 2-1.